Proč je e-dřevo? Protože naše společnost se zabývá zajišťováním odborného poradenského servisu drobným i velkým vlastníkům lesů, výkonem funkce odborného lesního hospodáře, vlastníkům, kteří nechtějí hospodařit pod vlivem státem přiděleného odborného lesního hospodáře z řad zaměstnanců státního podniku Lesy České republiky. Zabezpečujeme lesnické práce, počínaje úklidem holosečí od těžebních zbytků, zalesňováním holin po těžbě a ochranu kultur proti buření, ochranou mladých lesních porostů proti škodlivým činitelům, jako jsou plísně, houby, hmyz a proti zvěři. Připravujeme a realizujeme vzorové zásahy v porostech s nutností prořezávek dle naléhavosti stanovených lesním hospodářským plánem. Zabezpečujeme rovněž vyznačování stromů v porostech jak pro těžbu předmítní nahodilou, tak i předmítní úmyslnou. Připravujeme a vyznačujeme plochy určené k mýtím úmyslným těžbám, aby těžby probíhaly vždy v souladu s lesním hospodářským plánem a v souladu se zákonem 289/95 Sbírky o lesích tak, jak jsou v zájmu hospodářském i ekonomickém ve vztahu k vlastníkovi. Naše společnost disponuje strojovým parkem pěstebních strojů a ucelených těžebních harvestorových uzlů, včetně odvozních souprav, k zabezpečení plynulého celoročního plnění smluvního objemu lesnických zakázek uzavřených s majiteli lesních pozemků. Jakožto lesnická společnost, která má dlouhodobou praxi v oboru, letité fungující dodavatelské i odběratelské vztahy jak v České republice, tak i na evropské úrovni, umíme zabezpečit ekonomicky nejvýhodnější obchodní podmínky při dodávkách prací, služeb a materiálního zabezpečení lesnických činností, ale i maximálně výhodnou realizaci dřevní hmoty a ostatních výnosů z lesů formou VIP smluv s odběrateli. Pro ideální formu hospodaření v lesích poskytujeme hlas poradní vlastníkům lesních majetků při vypracování nových lesních hospodářských plánů, kde na základě údajů předchozích lesních hospodářských plánů a venkovního šetření doporučujeme hospodářská opatření takového charakteru, která umožní vlastníkovi co nejefektivněji využít ekonomické možnosti jeho majetku v souladu se zákonem 289/95 Sbírky o lesích, období současném a zároveň zabezpečí trvalý, rovnoměrný a hospodářsky vyvážený lesnický postup pro období budoucí. Jsme toho názoru, že optimálně a zodpovědně zpracovaný lesní hospodářský plán je nezbytným základem práce lesního hospodáře tak, aby garantoval trvale udržitelný hospodářský cyklus uvnitř lesního majetku. Na kvalitně zpracovaný lesní hospodářský plán a přípravu kvalitních podkladů pro jeho vypracování je proto třeba nahlížet s nejvyšší mírou zodpovědnosti. Jsme významnými odbornými zprostředkovateli koupě a prodeje lesů jak drobných, tak i velkých vlastníků lesních pozemků s výměrami nad 1000 hektarů. Jedná se o velmi specifickou a odborně náročnou činnost, která je vždy podmiňována citlivostí ke klientům a mírou diskrétnosti ke všem smluvním stranám. Lesní hospodářství je specifickým oborem lidské činnosti. Jde o hospodářskou činnost založenou na práci v dlouhém časovém období, kdy lesní hospodář má povinnost jak ekonomickou ve vztahu k vlastníkovi současnému, tak i k budoucím generacím vlastníků a zároveň i k ostatním lidem, pro které spolu vytváří prostředí, ve kterém žijí. Jsme připraveni ke společné spolupráci a s péčí řádného hospodáře se tak podílet na vzorovém lesním hospodaření ve vašich lesích a šířit tak tradiční dobré jméno českého lesnictví u nás. Jste vlastníkem lesa? Dle lesního zákona máte povinnosti vlastníka a jste povinni je plnit. Chcete-li znát odbornou odpověď na váš dotaz z oboru lesnictví, jsem vám k dispozici na tomto telefonním čísle nebo na této e-mailové adrese.